Tomáši, naposledy jsme se tady s Jirkou Ticháčkem bavili o tom, kdo je největší instagramový master u vás v kabině. A zaznělo tvoje jméno. Je to pravda? Ne, zaznělo. On to vypálil, to tvoje jméno. Pleky, absolutně pleky. Rozhodně ne, nesouhlasím. Nesouhlasíš? Ne. Ale jak to máte doma? Teď tam tě přece motivuje Lucka, ne? No tak ta mě to naučila celý, já bych to do dneška neměl, že jo? Ta jede bomby. Takže Lucka ti řekla, ale musíš na Instagram, jo? Ne, to ne, tak já jsem ho měl, ale já jsem s tím samozřejmě tolik nedělal dřív. No, tak nás to jede trošku víc než já, no tak trošku jsme to jako občas ze srandy, no. Tak si píšete s Luckou přes Instagram? Přes Instagram, no. Jste doma? Někdy. Víš, na základě jaký aktivity ti přibedou followeri? Netuším. A ty jich máš hodně, ne? Kolik jich máš? Kolik? 56 tisíc. To je dost plaky, to je dost plaky. Jo. Začneš, tak jo, no. Začneš normálně ještě vydělávat peníze Instagramem teďka. To je dobrý. To nepotřebuješ, máš dost, víš, teďka už. O něco míň, bylo to lepší, ale... A víš aspoň, kolik má Lucka sledujících? Nevím, tam má úplně nějaký jiný číslo. To má 300 tisíc, 250, ne? Co? Takže víš. No, nevím, no, vím, že má hodně, ale kolik přesně nevím. Počkej, takže Lucka za tou přišla a řekla ti, Tomáši, musíš něco udělat s tím Instagramem, pojď. Ne, vůbec ne, no prostě dávala na Instagram, teď mě to jako ukázala, ale jako ne, že bych musel, nebo to, no, to vůbec. Spíš mě to jako, jak furt to drží ten telefon v té ruce, ne, doma. No, tak. Ale trochu tě to baví, podle mě, já tě tam vidím jako... Ne, tak někdy je to sranda, někdy spíš ze srandy. Jo. Ale nejsem jako takový ten typický, ten, jak se tomu říká. Influencer, no. Tomáši, 195 tisíc má Lucka. To trošku si přidal. No z toho 194 a půl chlapů, ne? To jsem... Ne asi. Ne asi. Nevadí ti to? Jako co, že má hodně no. Těch, jo. Že sleduje hodně chlapů. Hlídáš si? Ne. Sebevědomý chlap, ne, sakra. To je dobře. Co ty růžový vlasy? No dobrý, no. Říkala, jsem přijel, tak říkala, že to, abych se nelek, že to za chvíli jsme, tak nevím, tak jsem zvědavej. Počkej, jak neudělá to náhodou za tvýma zádama, když jsi byl na srazu repre? Ne, něco mě naznačovala, že něco k jeho přijde. Ona by věděla, že bys jí to nepovolil. Ne, já to chce.